Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Příběhy duší. Ahoj. Možná bychom trošku začali, aby jsme tady srovnali nějaké nesrovnalosti. Minulý díl jsme se opravili a opravili jsme něco, co jsme vlastně špatně neměli, jo? To je ještě vlastně vtipnější historka. Protože já dostali jsme takhle, my jsme to měli špatně, ale opravili jsme to na ještě špatně jinak. Ne, jinak to bylo, Baru. Ono já to jsem to zmatená, protože... Dostali jsme e-mail, že pravděpodobně na facebookových stránkách nemáme @gmail.com, ale kvmail. Tak jsme říkali, no tak spíš jsme se mohli, no tak jsme děkovali tohle, my jsme se opravili v podcastu dalšího dílu, že teda je to teda Gmail, ale řekli jsme CZ. Takže když jsme to mohli podělat, tak jsme to úplně jako to, jsme to baká třešinka na dortičku. Ne, hele, jako fakt tak blbý, jako fakt nejsme, ale možná... Ale i mistr Tesár se občas utne. Tak. Jo, jsme rádi, že jste nás na to upozornili, že nás upozorňujete na naše chyby, my to velice rádi napravíme, když nám napíšete něco třeba zase úplně jinýho, tak co třeba nebude o chybách, ale třeba jako, myslím, že takovýchhle chybách, ano, ano. Ale třeba o chybách, že třeba něco přednášíme blbě a že se vám to nelíbí, tak na to asi kašleme trošku, ale když to budou chyby, když to budou chyby konstruktivní samozřejmě, tak se velice rádi opravíme. Občas se do toho zamotáme a nakonec se teda opravíme ještě hůř, než jsme to předtím řekli, tak. Ale bohužel to se někdy tak stane. Takže nakonec na tom Facebooku to vidím, že to máme správně, takže doufám, že to není ještě nikde, ale na tom Facebooku jsme to našli správně a je to opravdu příběhy duší @gmail.com. A lidi nám tam píšou a dopíšou se, takže asi to jako fakt fachčí. A s tou konstruktivní zpětnou vazbou fakt bereme každou, která nám přijde, ale musí být opravdu konstruktivní. Pokud někomu náš vtip nepřijde vtipnej, tak bohužel, no, to jako za mě není úplně konstruktivní zpětná vazba, protože myslím, že tohle měřítko má každý nastavený jinak a někomu může přijít něco vtipný a u ničeho já se třeba vůbec nesmiju. Takže omlouváme se, pokud někomu to nepřišlo vtipný. Tam, že ta a takhle, jestli... Jo, naštěstí byla jenom jedna, ale jestli se někomu nelíbí, že sedíme a povídáme se takhle, jak kdyby u kafe, tak není to u kafe, to u vína. No, a děláme to tak záměrně, protože jsme to zkrátka my. Takže doufám, že jinak většině se to spíš líbí. Máme od vás jinak krásné zprávičky. Za to jsme moc rádi. A opravdu, když přijde konstruktivní zpětná vazba nebo něco, kde jsme třeba udělali chybu, velice rádi to napravíme, ale jsou třeba věci, na které prostě reagovat asi ani nemusíme. Ani možná nevíme co. A naštěstí jako to jsme to jenom my narážíme na dnešní jeden jakoby příspěvek. Na který jsme vlastně přemýšleli, že se na to máme odepsat a řekli jsme si, že nakonec jako ne. Ale myslím si, že i na tom projevu hodně pracujeme a určitě možná z začátku byl mnohem víc laický, než je teď. Asi to dostaneme i někam dál, ale buďme skromní, nejsme žádní profíci, to už jsme říkali a jsme fakt jako čistě amatéři. Jsme takový, jaký jsme, zkrátka. A komu se to nelíbí? Jo, no, já jsem přemýšlela, jak to je, tak to. Ale dneska jsme ten díl pojmuli trošku jinak, protože nám už fakt jako píšete e-maily a trošku mi to i přijde, že vás někdy mrzí, že vlastně o tom jako nemluvíme a chtěli jsme to napravit. Já jsem si otevřela e-maily, přečetla a jeden mám takový trošku ještě v záloze, protože tam se mi teda nakonec líbil konec, který není dořešený, takže to se pak určitě ozvu. A jeden pro vás takový příběh naší posluchačky, věrný posluchačky mám. Ano, to musím potvrdit, je to Monča, že ano? Monča. Je to Monča a já jsem si myslela, že to bude od ní. Takže Monču tímhle obrovsky zdravíme, já jsem s Mončou taky telefonovala, mluvila, takže vím, že je to opravdu jedna z nejvěrnějších našich posluchaček a předává nás nebo naši tvorbu dál a získali jsme díky ní spoustu posluchačů a my za to opravdu ze srdce děkujeme. Vážíme se takovýchhle lidí, takovýhle podpory, vážíme se všech vašich odběrů a je to super, díky moc. Přesně a proto jsme určitě chtěli jít trošku i tady vlastně z Monči kůží na trh. Pak jsem řekla, dobře. A já jeden takový její příběh, který nám zpracovala víc do detailu, o co jsme jí poprosili, protože vlastně těch příběhů měla víc,
ale nešli tak do hloubky, nám popsala a já bych vám ho ráda přečetla. Nebudu ho, nakonec jsem se rozhodla, že ho nebudu vůbec přetvářet do nějaký mýho projevu, protože by to vlastně mohlo stát to někomu trošku něco jiného. Takže přečtu vám to, jak nám to napsala a dokonce příběh pojmenovala jako Linda. Linda, aha, Linda. Linda. Tak a Linda je třeba, já bych prozradila posluchačům, tak já jsem se Linda chtěla, hrozně se mi tohle jméno líbí a já nevím, jestli to můžu říct, radši to říkat nebudu, o to vybaru. O té mojí knížce, takhle to, to by si práskala mě na sebe, v té knížce. Tyjo, teď mi to došlo. Dobře, tak Barča měla jedno tvůrčí období, kde potřebovala se vypsat ze svých pocitů a tak. A samozřejmě neudávala v knize pravá jména a... No tak teď to úplně naponzovala, to je jedno, je to prostě Linda v mojí knižce. Takže teda Linda tady v jejím příběhu neměla moc dobrý osud, ale Linda se mi jako hrozně líbí, nevím, úplně to na mě dobře působí. Je to hezký jméno. Je to hezký. A Barča ten příběh nezná, přečetla jsem si ho jenom já a proto jsem se rozhodla, že ho budu vlastně číst já, aby to bylo víc autentický pro vás. I pro mě. Tak já se do toho vrhnu, co? Pojď. To byl docela dlouhý projev na začátku, tak to se trošku postěžovali. Tak jo, tak jdem na to. Budu číst teda, takže Linda v práci mě oslovila kolegyně Adéla s přáním, jestli bych byla tak hodná a namalovala jí dva kamínky. A to všichni znáte, to jsou takový ty kamínky, co se možná někdy, jako hodně se maluje na kamínky a i se nechávají někde po cestě, což asi s tímhle nemají společného, ale... víš, asi Baru, o čem mluvím. Tak ona, Monča, je hodně tvůrčí. Ano, ona to tady právě to... píše. Jo, dobře, tak já do toho nemůžu. Takže vlastně v závorce má Monča maluje obrazy mandal a víl a po nacítění na určité lidi nepotřebuju k tomu datumy narození a jiné věci, ale stačí mi fotografie lidí, tak, jak žijí svůj život. Z toho pak vyčtu, jaký tvar má mandala mít a jaké barvy k ní patří. Mandaly pak uzdravují blokace lidí a nabíjí je určitou energií, kterou potřebují. To samé tak to tvořím s vílami, které pro lidi kreslím, což je strašně hezký. Jo, takže fakt je to není jako, jak se říká kartářky, říkáte mi datum narození a to je žádná numerologie, je to o pocitech z těch fotek a o těch situacích, zřejmě také to já cítím. Mile to na mě působí. Moc. Adélce umřela její kamarádka v pouhých 22 letech. Byla těžce nemocná a bojovala s nemocí několik let. Samozřejmě doma, že do nemocnice vůbec nechtěla a doma nakonec umřela i své mamince v náručí. Ježíš, tak to je strašné. Já to trošku jako tu větu si přehodím, jo, jenom abych to dala podle sebe, ale jinak strašný. Jako, to si, já si to nedokážu představit a v životě ani si to nechci představovat, pane bože, tady to. A jmenovala se Linda. Aha. Ta holčina právě, která zemřela právě ráda kreslila na kamínky, převážně anděly a darovala je lidem pro radost. A pocházela z rodiny, kde její otec je silně věřící a Lindu za života nutil k pokřtění, ale Linda k tomu nikdy nesvolila. Já jsem pochopila z toho, což tam potom pochopíte dále, že vlastně maminka nebyla věřící a tatínek asi jako silně, nechápu tuhle kombinaci, ale OK. A tak jsem Adélce slíbila, že její kamínky namaluji, i když jsem na kamínky nikdy nemalovala. Podotýkám, že jsem Lindu za jejího života neznala a nikdy jsem jí neviděla. Znám jenom Adélku z práce. A tak se odehrál příběh plného dojetí. Když Linda umřela, její popel rodiče uzavřeli do urny a nechali si urnu s jejím popelem doma. Tohle je taky hele, jako masochismus. Se zrečet, jako... Já se omlouvám, já jsem nějaká plná emocí dnes. Já se snažím do toho dát trošku emotion. No jako, ale... koukám, že jsi se do toho ponořila teda. Jo, snažím číst jako čtyřma knížky, jo, takže, ale... tohle jsem chtěla říct, jako, že s tím popelem doma, já jako obdivuju lidi, který to, já bych to asi nedala, no. Mě by to furt jako nějakým způsobem zžíralo. Její pokoj nechali tak, jak Linda odešla, takže se z jejího pokoje stala taková hrobka a památník s její urnou.
od té doby se u nich doma děly zvláštní věci. A jsme u toho, a už mám husinu. A už se tím teda mě nefuj. Kdyby se to viděla na kameře, tak bych vám to i ukázala. Možná se to někdy podaří. Jako, co slyšeli za zvláštní věci, byly kroky po baráku, otevírání a zavírání dveří, hlavně v pokoji Lindy, její mamince v koupelně, po sprchování se na zrcadle po nánosu páry objevilo srdce. Jako když je namalujete prstem. Tak teď mám husinu já, brutální, úplně podle mě až do morku kostí, ty krása. Když si jí maminka četla nebo dělala něco v kuchyni, cítila dech na zadní straně krku. Vše se jen stupňovalo. Je zajímavé, že toto se vždy ukazovalo jen její mamince, otcovi, co byl silně věřící, nikdy. Maminka pak dala Lindu, maminka pak Lindu začala v různých částech domu i vídat, slyšela, jak na ní mluví. Až maminka skončila na antidepresivech, protože když to vyprávěla svému manželovi, nevěřil jí půl slova a dělal ze své ženy blázna i před svými přáteli. A tohle je fakt hrozný. Je to fakt strašný, se s něčím takovým zvěří. Není to tak dlouho, asi tak 2-3 dny zpátky, kdy jsem vlastně nad tímhle jako přemýšlela, že když člověk prožije nějaký příběh, jako jakýkoliv setkání, že vlastně se fakt bojí, protože i jeho mozek si může říkat, tyjo, co když jsem fakt nemocná a něco mi je a jsem fakt blázen. A jako kdyby začala vídat věci, tak třeba ti to taky napadne, jestli jako, třeba nás už možná tolik ne. No, mě už určitě. Ale když by se to jako stalo reálně, že by tady někdo chodil a mluvil na tebe, tak si řekneš, to tak jsem blázen, nebo se to jako fakt děje, jako... Ale jako, že se směřuje tu manželku před přáteli, to je fakt jako šílený. Došlo to až tak daleko, že se málem rozvedli a dům chtěli prodat. Za svým barákem, kde bydlím, teď už se bavíme o Monče, máme lom, kde se těží písek a říční kameny. Kameny kulatě opracované vodou, dříve tu vedlo obrovské koryto vody. A tak jsem se vydala hledat dva kamínky, které bych pomalovala. Vůbec jsem nevěděla, co na ně nakreslit. A tak jsem se rozhodla na jeden kamínek nakreslit mandalu a druhý mořskou vílu. A musím říct, že fotky máme v e-mailu, poslala nám Monča i fotky těch kamínků. Dobře, to jsem neviděla, to se pak podívám. Kamínky jsem nabarvila bílou barvou, nechala je uschnout a zavřela do své pracovny, kde tvořím, a začala jsem kreslit skicu mandaly na papír. A v tu chvíli, když jsem ji začala kreslit na kámen, jsem silně a velmi intenzivně cítila, že v pracovně nejsem sama. V závorce má Monča, duchy mrtvých lidí vidím, jenom abyste věděli proč, jako obláčky, jako když vypustíte kouř, akorát vytvarovaný do postav. Čím tmavší, tím je duše zlejší. Jednou jsem viděla i démona. Pak teda Monča tam měla jednu větu, kterou já jsem prostě jako nepochopila, jsem ji vymazala. Monča, omlouvám se, ale jsem ten kontext nepochopila a tak jsem se do toho nechtěla úplně zamotat. Něco mi říkalo intuitivně, jak mandalu namalovat. I barevně. Rukami lítala sama, z druhé strany kamene jsem jen napsala nápis pro milované rodiče Linda. Něco mi prostě říkalo, ať to tam napíšu. Druhý kámen jsem pomalovala vílou, která měla na hlavě živou mušli. Linda milovala moře. Cítila jsem, jak Linda je v místnosti se mnou a začala jsem tak nahrávat vzkaz pro Lindy rodiče. Jako já jsem hotová. Já úplně tenhle příběh... Musím říct, že... Rezonuje. Já mám až na novou. Dostává mě, opravdu mě dostává. Jsem až dojata. Pro mě je to neskutečně teda silný příběh. No, nevím, jak to dál... Neskončí to, no, nebudeme říct. No dobře, je. Tak pokračuju. Ale zatím chci říct, že ten příběh už takhle pro mě je silný. I kdyby měl tímhle skončit, tak je pro mě silný, víš, jak to myslím. Chápu úplně. Sdělovala mi, že v urně je jí nyní dobře, že tam je držená a nemůže odejít nahoru. A tak jsem se, chce odejít nahoru a tak se změnit v anděla a ochraňovat svoje rodiče. Umluvila jsem, no jak to není jako můj text, tak se někdy jako to špatně jako čte, jo, že člověk ten text vytvoří podle sebe.
řekla mi, ať vzkážu rodičům, že mají koupit keříkovou růži a její popel nasypat do kořenů té růže u nich na zahradě. A když ta růže bude kvést a prospívat, bude to znamení pro rodiče, že jí je tam nahoře dobře. Hned jsem psala Adélce a ptám se jí, jestli měla Linda ráda keříkové růže. A Adélka mi hned odepsala a říká mi, ty jo, jak to víš, ty měla ze všech kytek nejradši. Ty, Jo, že to je fakt real, jakože to víš, že to je hrozné. No. Takže tím jsem si potvrdila, že Linda je tady opravdu se mnou a ty kamínky si převezme vlastně maluje sama. Jo, se sama pro přeze mě. Jo, já tady nemám sama pro sebe. To budeme, takže že ano, že vlastně ty kamínky přes Monču maluje sama osobně, přesně tak. Hmm. S tímto vzkazem nahraným a vzkazem na kameni jsem to odeslala druhý den Adélce do práce. Když otevřela krabici, úplně se rozbrečela. Večer kamínky donesly Lindiným rodičům. Druhý den přišla do práce a byla úplně vykolená, tak se jí ptám, co se stalo. Posadila se a začala mi vyprávět. Předala jsem rodičům kamínky a když je maminka Lindy vytáhla z krabice, otočila ten kámen s mandalou a vzkazem, rozbrečela se a říká, to není možný. Na to se zvedla, odešla do Lindiného pokoje a přinesla kámen, který kresla Linda za života a darovala ho rodičům. Otočila ho a na druhé straně byl její rukou napsán úplně ten samý vzkaz, co jsem napsala já. A já se omlouvám, a já se mám přestat. Kuky Baru, já jsem úplně... A to, když to jako čtu nahlas, tak to zní... My máme normálně tady zakalený oči. Přátelé, já se musím přiznat, že... No... Tak. Že toto a to... Jsem dojatá. Jsem dojatá a když... Víš, že je to opravdu ze života někoho, komu se takovýhle neštěstí stalo, tak je to teda síla. Je to síla, no. Takže stál tam úplně ten samý vzkaz, co jsem psala já, na ten kámen s mandalou a ještě říká Adélce, a to si zaplatila kurz na malování mandal a už se tam nedostala. A ty mi přineseš kámen s mandalou a úplně samým nápisem, který nám sama namalovala ze jejího života. Nakonec si Adélka pustila vzkaz, co jsem jim nahrála. A to se rozbrečela Lindy, maminka úplně. Vstala a říká, tak pojď se mnou, něco ti ukážu. Co jsem včera koupila. Přišla do zahrady, maminka otevřela garáž a tam stála keříková růže, kterou koupila, aby jí dala Lindinýmu hrobečku, protože je měla nejradši ze všech kytek. Propojila nás Linda, nádhera, bohužel urny do té keříkové růže, jo, urnu nevysypali. Zakázal to jejich věřící otec, že nebude svoji dceru sypat do kořenů růže jako nějakého cíplého psa. Svoji manželku poslal na psychiárnu a udělal z ní blázna. Postavil jí pomník Lindě za barákem v zahradě a urnu nechal tam. Takže duše Lindy je uzavřená a nesplnilo se jí poslední přání, které měla a které přeze mě vzkázala i s jasnými důkazy. Tak to je síla příběh teda. Síla, no. Jako, a teď co já k tomu nemám ani jiný slovo, já se tady furt opakuju, že to síla, protože opravdu je... Já jsem z tady toho příběhu až normálně rozhozená. Ne? Moni, my strašně moc děkujeme, bylo to hrozně krásný, ač vlastně nakonec strašně smutný příběh. Je to jako vážná polovina našeho podcastu, ale někdy se to hodí být asi vážný a v tomto příběhu určitě. Obdivuji tě, že vlastně si to zvládla v tom směru, já bych se zatím tátu jela normálně, no. Bych, nevím. Jenže takovýho člověka nezměníš. Až, ale oni to mají jinak, ty věřící, přitom, že jo? Kdyby on byl v té rodině, ten nevěřící, tak to pochopím spíš, než když vlastně ten otec... No já nevím, jak to mají věřící s tím pohřbíváním těch mrtvých právě. Jako úplně do toho z toho nevidím, ale myslím si, že tam by mohl být problém v tom jejich, jako v té víře, že to tak úplně nemá na straně. Ale nechci šířit něco, co mi pravda, to je můj osobní názor, protože se o jako takovou víru ne úplně nestarám. Uf.
No uf, teda, já vůbec teď nevím, jak mám po tohle něco vyprávět, jo. Myslím si, že tohle jsme měli dát na konec. Možná jo. A ještě jednou moc děkujeme, opravdu krásný. Psala nám ještě tady Klárka, snad můžu jméno, nebo říct stříjmení, takže Klárek je tady. Ale Klárko, ptala jsi se nás a moc hezký, napsala tady větu, což mě hrozně pobavilo. Čekejte, já to najdu. No každopádně, než to najdu, ptala se nás, co jsme za znamení s Barčou, protože jako pocitově vyhodnotila, že nám to spolu jako fakt jde. Takže, Klárko, já jsem kozoroh a Barča je vodnář. Už jsme to někde říkali, ale kdo by nevěděl, nebo jsme to snad někdy možná, no určitě jsme to už zmiňovali, ale jsme kombinace teda kozoroha a vodnáře. Jsme 10 dnů od sebe teda, 19, promiň, to zase s nikým jiným jsem 10 dnů. Ale... Zapoj do toho celý louny, v pohodě. Ale musím říct, že jsem vlastně s Barčou každá úplně jiná. Úplně. Já musím říct, že ne, jako, ale máme stejný pohled na věc a stejný humor. A vlastně možná se hrozně doplňujeme. Barča mě naučila spousty věcí, co se týče citových věcí, otevřenosti a tak. A já zase Barču jiný věci. Takže kozoruch a vodnář, kdo jste, dámy a pánové, možná se k sobě hodíte. Už jako přátelé, nebo jako partneři. Nevím, úplně si kozoruchy s vodnářem jdou podle astrologie k sobě. A tak záleží taky, jaký máte ten ascendent, že jo. Takže, ale nějak nám to šmakuje docela, víte. Ale jo, psala, že včera poslouchala, a že když šla venku po ulici, že se kolikrát opravdu zasmála, že musela vypadat hrozně vtipně. Jasně. A tyhle ty věty já miluju, když napíšete prostě, že jste něco dělali, a nebo jste šli s kočárkem nebo cokoliv a vyprskli jste, tak kvůli tomu ten jako vtip děláme, nebo kvůli tomu ho tam dáváme a doufám, že se vám líbí. Že jsme někdy jsme možná třeba trapní, ale i to je vtipný vlastně. Takže ty všechny naše přeřeky. To je Klárce. A ještě bych možná chtěla jenom malinký, já bych chtěla ještě, protože určitě to taky holčina, která si dala obrovskou práci, s nám napsat e-mail. Je to Barča, shodou okolností. Baru, strašně díky. A mě vlastně, já jsem nezačala tvým příběhem z toho důvodu, že mě hrozně zajímal ten konec. A to je s těma vdovcema. Tak možná, kdybych tě mohla poprosit, Baru, jestli by se mi fakt dopodrobna a hezky, jestli už to nějak dopadlo, popsala tenhle příběh, ten by mě zajímal do našeho podcastu. Potom zase až po nějakých dílech dáme vaše příběhy. Takže pište nám, jestli je schraňujeme, píšeme a budeme o nich mluvit, o vašich příbězích, ale není to jako hned, protože mezi tím máme spoustu našich příběhů a nemůžeme čerpat jenom z vás, co by to bylo za podcast. Takže snažíme se to různě nakombinovat a ty témata měnit, aby byly zajímavý, aby po každý to bylo třeba úplně z jiného soudku, pak se vrátíme zase třeba víc k duchařině a podobně, zkoušíme to trošku obměňovat, aby vás to taky bavilo, abyste se nenudili, aby to nezašlo do nějakých zajetých kolejí. A aby to bylo trošku obsáhlejší téma. Takže Baru, taky děkujem, hlídám to, takže posílejte, fakt mě to baví to číst a schraňuju si to tady u sebe i Barunka a já bych možná pro dnešek tímto skončila. Děkuji ti moc krát, protože jsem velice ráda, že jdu dneska. Já jsem absolutně emočně nestabilní po tom příběhu, který přednesla Ála. Já prostě musím říct, že jsi mě naprosto rozsekala, já teď nevím, jak mám já ani začít. Možná jsem to tak jenom hezky přečetla. No, bylo vidět, že jsi to tak procítěně krásně. Byl to hezký přednes. No, takže já mám taky od naší posluchačky, mám příběh. Je to teda od posluchačky Péti, kterou, ale já znám. Takže Péťa, když mě oslovila, tak jsem se za ní vydala a jela jsem si osobně poslechnout její příběhy. Takže to měla i s kávou, jako. No, neměla jsem to s kávou, pej kávou, já jsem byla u koní, ale já jsem to měla s opletkama. Výborný makrolvorským, takže... Já myslela s friskem.
Jo, díky. Díky moc. Já můžu podpořit. Ne, Peťa je kuňařka a my jsme se sešli v Krušných horách, nádherný místo. Mm. Prostě to byla pohádka, takže já jsem to měla jako výlet. A Peťa mi vyprávěla, že jí to hrozně zajímá. A začala tím, přesně co ty už si dneska zmiňovala, já jsem do toho nechtěla zasahovat, ale začala přesně jako ty, že když se vám něco děje, a s tím jsme se setkali teda už od více do posluchačů, že když se vám něco takového děje s duchy a podobně s dušema, tak podle mě v 95% případů, možná i víc, lidi reagují tak, bojím se to nikomu říct, a jsem blázen, nikdo o tom nemluví, tak budu taky radši mlčet, abych nevypadala jako blázen. A člověk, jako jsem omlouvám, člověk možná o sobě jako zapochybuje. I když třeba jako na to věří, tak stejně možná ti tam hlodá, jestli opravdu jsi jako v pořádku, protože to je ta realita, to, co dneska, že jo. A my jsme zjistili, že vlastně i díky příběhům duší o tom lidi opravdu začali mluvit. Začali mluvit nejen o tom s náma, ale dokonce i mezi sebou. A já mám pocit, že z toho tématu, z toho tabu tématu děláme téma, tím se teda nechci úplně fandit, ale to, co to jsme měli... To vypadalo, možná se fandíme, ale z té reakce těch lidí, dokonce mi to potvrdila právě i ta Péťa, která mi řekla, hele, já když jsem to pak poslouchala, když jí všechno došlo a že vlastně není žádný blázen, tak to začala šířit dál, začala se ptát těch dalších koňařek, a začaly se o tom hromadně bavit a normálně zjistila, že každá jedna z nich má nějaký příběh. Jo, teď ty jo. Jo, ale nikdy předtím o tom vlastně nemluvili. A tím mě navedla na to, že je to opravdu tak, že tím, že ty lidi zjistí, že se o tom můžou bavit, tak najednou začnou a zjistí, že to není tak strašný a tabu téma, že jo. Někdy se jako lidi bojí se o tom bavit, protože se pak jako bojí večer usínat a tak, to taky známe takový lidi, že ne, nebavte se o tom, já se budu bát, i když třeba nějaký příběh takový mají, tak to vytěsňují. No a ona právě mě i navedla jako na tu myšlenku, že vlastně my jsme taky začínali přesně takhle. My jsme, když jsme začínali příběh duši, tak my jsme netušili, jakou to bude mít odezvu. My jsme netušili, jestli lidi nás absolutně vyhejtují a jestli budou otevření tady tomu tématu, jestli bude nějaká šance, že někdo z vás nás vůbec bude poslouchat. A nakonec jsme díky reakci těch lidí zjistili, že opravdu to existuje, že spoustu lidí i v našem okolí, co jsme netušili, ty příběhy a ty zážitky má a zná. A je to skvělý. A i ta Péťa mě právě, když se mnou si dala tu schůzku a když mi vyprávěla pak ty příběhy, tak právě začala tím, že i ona najednou zjistila, že všechny ty koňařky, ona říká úplně všechny do jedný mají nějaký příběh. A tak já říkám, hned to pošli za náma, že jo? takže doufám, že se tak stane, protože u těch koní to musí být taky zajímavý, příběhy. Protože to si myslím, že jsou taky zvířata, který to vycejtějí. A koně vycejtějí strach, že jo? Za mě třeba. takže tam to musí být taky hodně. A nicméně začala to vyprávění tím, že ono se v té jejich rodině, neboli po té ženské rodové linii. To říkala přesně Natálka, že většinou se ty věci táhnou po ženské rodové linii a se něco už táhne. Jo, už kdysi se o tom vyprávěly různý příběhy, už když byla Péťa malá, už tam byly nějaký náznaky a už třeba, teď nevím, jestli to byla babička nebo mamča, to je jedno, jo? Ty rodinné vazby asi nejsou úplně podstatný nebo důležitý, ale že už prostě viděli, třeba když se té ženě zdálo o tom, že někdo zemře, nebo že se s ní přijde loučit do snu, tak ten člověk opravdu zemřel. Takže oni už se báli, no tak hlavně, kdo mě zase příště navštíví, ten zase druhý den skape, že? Takže normálně, to tam začalo dít v té rodině a vlastně i Péťa tohle zažila, ale zažila to, protože
měli dědečka a on přežil svoji ženu o 4 roky, ale pak měl deprese, nebyl na tom dobře ani zdravotně. Hmm. A nakonec se sám oběsil, ale vlastně, než se ta událost stala, tak její, právě myslím, že mamince se zdálo, že právě za ní přišel se jako kdyby rozloučit a říct si ty pocity, že to byl hrozně, jak kdyby živej sen, on to v závěru není sen, že my si to tak přikládáme, že to nejspíš byl sen, ale povětšinou to sen není, je to nějaká taková zvláštní realita. No, ty živý sny jsou fakt hustý a jestli zbyde čas, tak vám na konci řeknu moji příhodu ještě s živým snem, co se mi stalo teďka. No a on opravdu zemřel. Hmm. A samozřejmě Peťa z toho byla strašně špatná, byl to její dědeček, že jo, takže bylo to prej hrozný. No ale druhý den na to, co se to dozvěděla, a se v noci zbudila, on jí seděl u postele. A přišel si, jak kdyby pro odpuštění za to, že to udělal, že potřebuje vědět, jestli jestli v pohodě, jestli to zvládne, aby mohl odejít, a přišel se rozloučit s tou Péťou. A ona to popisovala tenhle moment a to mě zaujalo, že pak, když byl pohřeb, tak ona jediná neplakala. Hmm. Ona jediná neplakala a ona najednou, jak kdyby z ní všechno spadlo, všechen ten smutek, protože už najednou věděla, že tomu dědovi je líp, že jde za tou babičkou a že se takhle rozhodl sám a že vlastně potřeboval to její odpuštění nebo požehnání za ten čin, který udělal, aby mohl jít. A ona říká, ale já jsem byla na tom pohřbu a všichni brečeli a já jsem se tam usmívala, že? Tak všichni už si mysleli, že to pomohlo na prášky. Necita, že jo? No spíš už si mysleli, že jí z toho tak jako hrámlo, že už potřebuje nějaký prášky, vyšetření nebo co já vím. Tak ono to může působit dost divně, když se na tom pohřbu usmíváš, ale to nikomu nevysvětlíš, ale já jsem včera s dědou mluvila. No takhle, kdybys to chtěla vysvětlit, tak to bych možná ani neskoušela. To by opravdu tě poslali pro ty prášky, veď. No a takže to byla taková příhoda s dědou, ale ta Péťa už to cítila taky od dětství, že něco. Ona teda od malička měla strach ze tmy, hrozně se bála, všude rozsvícela. No a vyprávěla, že od malička slyšela ťapkání po bytě u rodičů. Mm. Ale takový jako pomalý, šouravý, po koberci, jo. A No a že se vždycky samozřejmě hrozně bála a pak se teda postupem času na to zvykla, protože to tam s nima jako žilo a já říkám, no a co s tím? A ona, to tam žije podle mě do dneška. A já říkám, aha, dobře. No ale to byly takový první náznaky a ona pak říkala, že třeba byla sama doma, že se jí přesně stalo to. Ona těch příběhů má taky víc, jo. A já chci dojít k jednomu zásadnímu, z kterého jsem byla teda vyřízená. No a ona vyprávěla taky, že se jí přesně stalo něco, co já jsem v podstatě vyprávěla ve svém prvním díle, když jsme vyvolávali duchy na táboře. Tak tohle se jí přesně stalo, ona seděla u počítače a najednou, jak kdyby za ní stála postava a vzdychala jí, jak kdyby do ucha, že za ní takový to... Jo, to si pamatuješ, jak jsem vyprávěla. No. Tak tady to se jí stalo taky. A od té doby začal věřit tomu, že něco opravdu je. No a pak už měla takový různý historky, že třeba se jí stalo, že třeba duch jí pronásledoval postava u ní v bytě a ona už se na ně prostě tak naštvala, že po něm házela věci, jo. A bylo jí to k něčemu? Ne, prostě už mi dej pokoj, házela věci z tyhle, že jo. No ale zase se pak probudila v posteli a teď si říká. Byl to sen nebo co? Byl to sen? Nebyl to sen? Mm. Co to bylo? A tak se pak ráno šla normálně podívat do toho obýváku, kde údajně v noci házela těma věcma. A oni tam fakt byli rozházený v tom obýváku. Ježiš. Takže jí došlo. Tak jako, že se nepamatuje, víš? Že to no, tak jako... ona totiž to, jak kdyby, když luskneš, tak najednou se probudila v posteli z toho obýváku. To zimu. No a teď vlastně ty opravdu nevíš, jestli jsi teda byla náměsíčná, nebo jestli se ti to zdálo, nebo... Prostě, co to bylo? No, tak člověk... Ale pak, když jdeš,
A vidíš ty rozházené přesně věci po obýváku, že tam teda asi opravdu stekle házela věci po nějakým duchovi. Ona to popisovala jako takovou tu tmavou jenom postavu, přesně jak Monča popisovala ten dým, tak taky já si to představuju, že ta, čím je to horší energie, tak tím je to tmavší až úplně do černa. Jo, takže ona už věděla a začala přesně, ona už potom začala s vykuřováním, takže už znala takový ty fígle, protože mají nějakou kamarádku, nebo její maminka má kamarádku a ta se zaobývá, teď nevím, jestli to řeknu dobře, Šambala? Jo. Je to Šambala, viď? Jo, myslím, moment, já se musím přesvědčit. Držte, tady neříkám nějaký blbosti, je to Šambala, ano, a o Šambale já jsem teda vůbec netušila, já jsem si ptala i opravdu, co to je, tak je to práce s energií, něco jako reiki, akorát, že je to pokračování toho reiki a velmi zajímavá věc a tady ta kamarádka, ty její maminky, jí opravdu poradila, co má dělat, vykuřovat, přesně ty věci, co my už jsme popisovali. Takže ona to začala dělat, říká, že její byt od malička, že se zabírá a zaobírala kamínkama, takže její byt je taková, ona i miluje anděly, jo, takže ten její byt je taková krásná. No, já jsem taky ti chtěla pomoct tím slovem. A hledala jsem ho. A víš, kterým slovo? Nemohla jsem ho najít, ale... No, ta krásná taková světnička. No, jak to teď mám. Já vím, mám to na jazyku. Já úplně kala. No, mám to úplně k na jazyku a vůbec nevím. No, to je jedno, posluchači vědí. Krásná místnůstka. Je to krásná, milá místnůstka. Nabitá pozitivní energií. Tak, nádherně jsi mě zachránila. Děkuju. Tak, no a... Ale vyprávila, že jednou to už bylo teda ostrý, že to asi zapomněla špatně vyčistit, nebo možná zrovna nebyl úplněk, neměla nabitý kameny, nebo nevím. Ale že se jednou takhle probudila... A normálně jí u postele, nemůžu říct ani stál, protože on vlastně v skutečnosti nestál, ale lítal jak kdyby obrovský černý mrak. Takovej ten, co já jsem vyprávěla s tou Natálkou, že jsem tenhle černý mrak zažila tenkrát, jak na mě naletěl s tím autem. Tak ona, že se probudila a nad ní ten obrovský černý dým, obrovská koule. Ježiši. A ona na to koukala, ale poslouchej. Ona vyprávěla, že se to na ní usmálo. A já. Jak jako? Usmálo. A ona máš ten mrak, jako kdyby rozehnal. A teď, jak kdyby tam byla vidět ta průlná pusinka, jak se na ní směje. A já. Což? Ona říká, že dostala úplně záchvat. Že začala okamžitě modlit a takhle, protože to jí poradila. To jí poradila právě ta kamarádka mamči, takže ona hned začala to odvolávat, volat bytosti světla, kde si, co si byla plně vyřízená. Naštěstí už viděla, jak s tím pracovat. To je dobrý, ty jo. Takže už měla nějaký povědomí o těchto věcech, takže okamžitě spustila tady to. No a najednou, jak kdyby se vedle ní objevil její brácha, a teď ležel a takhle jak kdyby objal ten brácha v té posteli. Jenom jakoby, jo. A jako nebyl no, tam... No já ti to vysvětlím. Jo. Dojde na vysvětlenou. Dobře. A on jí objal a v tu chvíli ona se úplně uklidnila a usnula. Jenom podotknu, její brácha je starší, je to přesně takový ten ochránce, starší brácha, co vždycky ochraňoval tu malou sestřičku, že jo. Takže ona ho i takhle vidí. A pak to samozřejmě vyprávěla ty jejich šamance, když to teda řeknu s nadsázkou, tak to vyprávěla a ona jí řekla, no to ani nechtějí vědět, co si v té místnosti měla. Bylo to to, o čem se nemluví. Taky nemyslím zase Voldemort, myslím ten. No, teď jsem to trošku naskočil, ale... ne, myslím... D a končí to on. To jsem před chvílou přečetla. No a
že opravdu se jí to tam zjevilo, ale ona tím, jak se začala modlit, tak vlastně vyvolala na pomoc ty bytosti světla, říkejte si tomu anděle, každý, kdo jak chce. Ale tím, že ona měla toho bráchu zafixovaného jako toho ochránce, jasně, tak to na sebe vzalo podobu toho bratra. Chápu už. Rozumíš? No, takže ona to byla bytost světla, která se převtělila do toho, věří, tak, do toho to, jejího bratra. To jsem třeba slyšela poprvé. No ale dává to smysl, že jo? Tak jako no, dává to absolutně. Já jsem věděla, že tady ty bytosti se dokážou převtělovat do určitých lidí a můžou mít lidský podoby. No právě i ty negativní, že jo, bytosti. No, jako, ale nevěděla jsem, že třeba by to takhle vlastně mohlo zafungovat s někým, kdo žije, právě kdo je tvoje, divný, kdo je tvůj blízký a příbuzný a s kým cítíš tu ochranu. Že? Hustý. No. Takže od té doby říkala teda, že pravidelně každý týden vykuřuje šalvě, že to už každý je. Týden, každý týden, jo. Každý týden. Normálně sůl tohle mění to pod postelí, pak měsíc měla, protože se bála spát, že si tady to zase tam u postele zjeví a ona bydlela v tu dobu sama, že? No, takže měla takovýhle různý příběh a tady ten mě zaujal, že vlastně ta bytost se může převtělit, nejenom takovouhle, co tam jí lítala na posteli a že se teda jako nějaký měla nějak usmát, to je úplně jako já se vlastně ani nedivím nikdy, přátelé, že ty příběhy nikomu nevyprávíte, protože ono to bylo opravdu zníšíleně, jako že opravdu. No. Jako kdyby si to vyprávěla vážně a já by byla člověk, který absolutně jako neví, tak no, si řeknu, no, tak to je... Možná, že si to teď, no, možná, že i teď třeba plno lidí si to řekne, jo, ale jako to jo, to třeba jo, ale tak no, to, co to poslouchají, většinou asi něčemu takovému věří, nebo už mají nějakou takovou zkušenost za sebou. Ale nechci to zažívat, ty věci, tak... No, takže pravidelně čistí, vykuřuje, kamení, všechno funguje, takže dobrý. Takže to byla naše posluchačka Péťa a za to samozřejmě taky moc děkujeme. A dokonce říkala, že by snad měla doporučit i zajímavý příběh i její kamarádky. Takže doufáme, že kamarádka se nám taky ozve a třeba nebo případně další jiný koněřky. Je to jedno. Budeme se těšit na všechno. No a to je tak asi všechno. No možná ještě beru jedna věc a protože vy to přátelé nevíte a já to vím a možná vás to zajímá, protože Barča v předminulém díle, když jsme točili video, vyprávěla svůj příběh, co se jí zdál. Zdálo se ti to? Ne, mě to já jí zdál, přece já jsem měla vzkaz ze záhrobí. Tak já se omlouvám, protože mě se zdál, takže... Ty jsi to popletla ze svým. Ze svým, takže promiň, asi si to odprezentuji. Já jsem odtud v komfortní zóně teďka. Tak dobře, já si to odprezentuju. Takže kdo viděl naše poslední video, tak ví, že jsem měla... od rodinného příslušníka vzkaz se záhrobí, byla to žena a ta mě varovala před jistou nehodou, že mi zašera vběhne v zatáčce zvíře do silnice. Pravděpodobně jsme z toho vydedukovali, že to teda asi mělo dojít nějaký nehodě nebo něco. No. Každopádně, přátelé, umíte si představit, jak já jsem jezdila ty dny poté, co jsem dostala tady ten vzkaz. Já myslím, že jsem omezovala všude provoz, protože já měla pocit, že jsem nikde v žádný zatáčce nejela víc jak 40. Ne, opravdu, dávala jsem si na to pozor a vždycky, když jsem, a že jsem zrovna byla na výletě a jela jsem lesem, ale říkala jsem si, hele, tohle je rovinka, svítí sluníčko, je to v pohodě. Ale když pak přišel nějaký takový moment, tak jsem trošku znejistila. Opravdu jsem znejistila. Dokonce jsem třeba, když v jedné takové zatáčce se za mnou fakt valil nějaký ne úplně kamion, ale nějaký velký auto, co tam dělalo nějaký práce v lese, jo, jestli to tahalo prostě dřevo, něco takového, tak to za mnou fakt valilo a já jsem ho normálně nechala předjet. Normálně jsem zpomalila a říkám, ty vado, tak kámo, ty bys mě tady rozmašíroval, kdybych teď šlápla kvůli srně na brzdu. Takže jsem ho fakt i nechala předjet. Ale důležitá věc, co se mi fakt stala,
Tak já jsem takhle jela, bylo to pár dní po tomhle vzkazu a jela jsem ze cvičáku a vzala jsem to takovýma esíčkama a ono celou dobu svítilo sluníčko, takže bylo úplně v pohodě všechno. Já jsem na to myslela, ale říkám se, svítí sluníčko, no, jsem jasný. V pohodě. No ale v tu ránu, jak kdyby z ničeho nic, se strašně zatáhlo. A jak jsem vjela do těch esíček, a to je vlastně jako kdyby v polích, ale jsou tam i stromy, taková zvláštní atmosféra, tak se najednou strašně se šařilo. Ale z ničeho nic přišel takový tím mrak, že najednou úplně šero. A já, a je to tady. A teď normálně, ale zatáčka za zatáčkou. Ty manis. A já říkám, tyjo, to je divný. Já radši zpomalím, takže jsem zase ubrala. A teď přísahám, že nekecám, jsem jela do zatáčky a viděla jsem srnu, která ale už tu zatáčku přeběhla, no. A viděla jsem jenom její zadek v křoví, jak to přebíhala. Takže mě ti normálně došla, já ji viděla jakoby dál, nebyla jsem úplně jakoby při, ale viděla jsem jako, jela jsem před tou zatáčkou a vyjížděla jsem jakoby do ní a viděla jsem přesně, jak ta srna zabíhá přesně v té zatáčce a já vidím jenom zadek. A první, co mě napadlo, říkám, tak to byla ta moje srna normálně. Říkám, ale tím, že se tak sešeřilo a že jsem zpomalila, tak já jenom minula, ona to proběhla dřív, než jsem tam stačila dělat. Hele, takhle, myslete si každý o tom, co chcete. Já totiž to taky úplně nevím, co si o tom mám myslet, ale jenom říkám, že tohle mě napadlo, tohle se mi stalo a když jsem tak přemýšlela, jak bych, kde bych se zhruba pohybovala, kdybych jela tou samou rychlostí, tak jsem si říkala, tyjo, on by to na mě snad vyšlo. No. Já k tomu nemám co říct a proto jsem chtěla, abyste to slyšeli i vy, protože samozřejmě hned jsem to měla zprostředkovaně, protože to trošku se cvaklo až vlastně později, ne? Ten no, moment. No. A pak jsem jela a říkám, tyjo, to bylo asi ono, jakože teď jsem viděla stranu a to, říkám, no to mi musí říct. Takže těžko říct, mohlo to být, nemuselo, samozřejmě já i dál jsem obezřetná, protože nikdo neví, jaký je ten časový horizont. Líp se mi teda žije s tím, že si říkám, že už je to za mnou. Mm-hmm. Že se to teda, jak kdyby už událo, jsem taková víc v klidu, v pohodě, no, takže to byl ten příběh se zvířetem v zatáčce, ale ty jsi chtěla říct právě taky nějaký příběh. Já nevím, příběh. Jestli to máme už, jako to, nevím, jestli to mám říct, anebo to nechám na příště. Tak a to je krátký, to řekni. Krátký. Jo, počkej, myslíš ten příběh s tím snem? S tím snem. Já jsem chtěla říct, že vlastně vy víte o mně, že mě se sny moc nezdají. Teď se mi teda zdály dva, ale budu vám vyprávět jeden, který se mi zdal dva dny za sebou. A první noc se mi zdál a nepřikládala jsem tomu žádnou jako důležitost. Jo. Ale druhý den se mi zdál znovu, velmi podobný v podobném kontextu. A nahrávala jsem to právě i Barče. A úplně jednoduše, šla jsem se svým psem ho venčit tady kolem svého baráku. To se ti zdálo? To se mi zdálo. A my tady máme takovou ulici, kde jsou prostě jenom garáže, jo, takže tím, a já tam chodím venčit toho psa. A najednou tam na mě vykouk člověk. Byl to chlap. Chlap. Já bych typovala tak kolem 30 let a já bych ho dokázala jako opravdu reálně popsat. Jo. Hnědý oči, šílený jako... Já bych to řekla, já jsem poznala, že ten člověk nebyl v pořádku, jako mentálně, jo. Neříkám, že byl postižený, ale bylo vidět, že je trošku vyšinutý. Takový prostě, jak měl vlasy, jaký měl oči a tohle. To poznáš i z těch pohybů, tak, z toho pohledu. No, on nechodil, ale já jsem si to, a v tom jsem se jako fakt probudila, mi to absolutně vylekalo. Byla jsem z toho, a teď já jsem se ráno zbudila a pořád jsem v sobě měla ten stejný pocit. Z toho snu. Hmm. No a říkám to tý Barči a tak jsme řešili, jestli to má znamenat něco jiného, než to. A říkám, no asi to má znamenat nějaký, Barče říká, možná tvoje strachy, nevíme. OK, a já jí říkám, mně ti přišlo jenom divný, že já ho dokázala tak popsat, toho člověka. To se mi nikdy nestalo ve snu, já většinou nevidím totiž ty tváře, když se mi něco zdá. Jo, to je pravda, to se mi taky stalo. No, většinou vím, jako, že to je chlap nebo tohle, ale nebo ženská, ale nevím prostě do obličeje, dokážu ho popsat. No ale pořád jsem si v sobě tenhle pocit jako nosila, nebylo mi to jako vůbec příjemný, takže jsem chodila venče s takovým jako lehkým strachem. 3 dny poté
jdu ráno venčit psa v ranních hodinách, jo, kolem 7 třeba, nevím. A už jsem na to úplně zapomněla zase, jo, za ty 3 dny. A sejdu dál do takového parku, který je tady blízko. A teď jsem jakoby v takovém dělíčku a najednou se podívám před sebe a v rohu mezi křovím stál člověk, kterýho bych, on byl z dálky, jo, ale já jsem se na ně podívala a v tu chvíli jsem to byl von. Tak spozornila, absolutně mi připomněl vlastně toho člověka z toho snu, já mu dokážu popsat, že to bylo stejný, to ne, to bych kecala, ale v tu chvíli ve mně všechny alarmy, jo, jako, a je to v parku, jo, pane bože, takže to je, tam nikdo nebyl ani noha, jenom já. A já jsem se na ně podívala, viděla jsem, že kouká směrem na mě, doufám, že to byl nějaký tady to, co to mečilo, ne, nebyl, byl tam sám, byl tam ve psa a stál tam v rohu, fakt v křoví. A já jsem se obrátila a docela velkým rychlým krokem, protože já jsem totiž původně chtěla jít kolem něj, to je moje trasa, jo, takže původně bych šla kolem něj. A říkám vám úplně s jistotou, že pokud by se mi nezdal tenhle sen, tak bych tam tudy prostě šla, já bych tomu nebrala žádnou důležitost. Ale obrátila jsem se a vrátila jsem se jenom cestou zpátky a vyšla jsem z toho parku a trošku jsem si ho zkontrolovala. A koukla jsem na něj v dostatečné vzdálenosti, že nebyl moc blízko u mě. A měl fakt zvláštní pohyby, bylo vidět, že ten člověk není v pořádku, jo. Jestli byl sfetovaný, tak bych to třeba řekla, sfetovaný. Měl zvláštně nekoordinovaný pohyby, takže určitě nebyl úplně na cajku. A no, ještě jsem tam nešla. Ještě jsem tam nešla. Kdo ví, jak by to dopadlo. A mně v tu chvíli jako došlo, že se mi sny nezdají, že to je fakt zvláštní, že jsem se vzala tak živej a že jsem mu dokázala reálně, a jak ty alarmy mi zafungovaly. A já neříkám, že by se něco stalo, třeba ne. Ale třeba taky jo, ale třeba to je jak s tou mojí srnou. To prostě nevíš, to může být tak i tak, ale určitou situaci ti to prostě připomene. A pořád jsem obezřetná, teda musím říct, pořád v sobě ten pocit takový ty nejistoty ještě mám, ale neuvěřitelný. A ale ještě říct, vnímejte svoje sny, pokud jsou živý a vy se probudíte s tím pocitem v sobě vnitřním, strachu, radosti nebo tohle, taky vnímejte. Já si myslím, že to fakt něco znamená. Já si myslím, že ještě pár příběhů duší a ty se budeš bát chodit ven, já se budu bát řídit, prostě už nakonec zůstaneme zavřený doma, tam budeme mít 150 kamen. Ještě pár takových příběhů svíčky, a opravdu skončím u toho chocholouška, protože to asi jinak ani nepůjde. Takže to byl můj příběh jako na závěr a byla jsem z toho dost rozhozená, jako to, že to neberte úplně lehkou váhu, nebylo to pro mě vůbec příjemné. Poslouchejte svoji intuici, své třetí oko, tak. To je vždycky nejdůležitější. A myslím si, že tohle je fakt ta intuice a to třetí oko a že mě na to fakt mělo upozornit. A věřím tomu, protože jsem toho člověka z dálky viděla, tak nebyl v pohodě. A v těch ranních hodinách ve křoví asi to není úplně jako košer. No tak jo, tak já si myslím, že jsme vám dneska toho pověděli spoustu, bylo to takových víc příběhů a doufám, že zajímavých. Pokud ano, dejte nám odběr, určitě hned, jak to skončí, tak to tam odklikněte, je to vteřinka, vždycky to můžete odebrat, ale radši to tam nechte a podporujte nás tímhle. Tak. A všechno, co je špatný, tak si pamatujte jednu zásadní věc. Pryč s tím, pryč. Mějte se, ahoj. Ahoj.